A vítám vás, Gluzdenče, bratr, z vašeho dílu FIFA Nacional, ty vidíte, uraštěn lepší čas, draftu, kde celou trtíme 15 000 těch vydřených coinů, kam rozkmočkujeme naprosto úplně všechny. Všechny vás tady vítám, zase vás tady rád vidím, zase vám budu si číst zase vaše rád úžasné komentáře, hoši. Konečně mám bakalářku za sebou, nyní jsem bakalář Pavel Chmela. Hoši, všem vám moc děkuju za podporu, teď těch videí moc nebylo, každopádně jak se teď příští den se nejspíš budu stěhovat do Olomouce, jak to všechno bude přestěhované, tak to rozjedem na plné obrátky jako dřív, hoši, streamečky na novou FIFU a všechno přichystáno bude, hoši. Moc děkuju vám všem, že stále jste se mnou, děkuju členům, že to vydrželi se mnou, i když teď moc streamu není, moc si to vážím, hoši, moc si to vážím. Hej, já doufám, že mám 15 000 těžce vydřených coinů. Prosím, ať tam mám coiny. Prosím, ať tam mám coiny. Prosím, jej vole, teď to chvilky napětí, kámo, jo, dárek na hostování, vole, k čemu jsou mě dárky na hostování, ty vole? Od mě nadou FUT 21, paráda, bráško, výborně, 12 000 coinů. Klikám na to, že klikám na to, vyberem nějakou úžasnou formaci, hej, já jsem to nehrál asi dva týdny, já budu rozmočkovaný jak stará močka, kámo, 4-1, 4-1, kámo, to je formace, na kterou jsem uhrál goldinčku ve víkendovce, to si děláš prdel, vole, že máš září, ty vole, máš září roku 2020 a padnou ti takovýto kapitáni, ta je mě fakt už začíná srát tady s tímto, ty vole, ok? Koho vezmem třeba Luise Suareze. S tebou jsem v životě nehrál, kámo, čínská liga, že? Tak to se naprosto parádně bude tady celé mixovat, hoši, já jsem to podrbal, kámo, to bude otřesný, ale ty mi tím nebude to výborné, kámo, nazdar, vítaj u nás, bráško, hej, může mě začát padat normální hráči, ok, máme tady Saku, hej, prosím, normální hráči, a fakt nechci nic jiného, usměvavý Petit, ok, usměvavý Petit, to beru jako už normálního hráče, výborně, může mi dal, kámo, Jordi Albiš, kámo, sice ti tady nenalinkuje nijak, ale nevadí, kámo, výborně, Fernando Hierro, bráško, vítej u nás, výborně, Španěl vzadu, Španěl vepředu, máme rádi, co? Máme rádi Španěli, kdybyste nevěděli, borci, výborně. Vezmem tady, ani nevím, že to zajistilo Chem, ale je to úžasné, kámo. Na pečko Volkra, výborně, ta zelený Lingno, nazdar, vítaj, u nás, kámo, já jsem zapomněl na golmana hlavního, ok, teď jsem dal Kurtovu a teď vezmem shit pick, hoši, tady nezačnou padat normální hráči, nebo co ty vole, děláte si mě prdel, kámo, už vole, nebo co ty vole, chcete přes držku? Davies, kámo, hrál bych tě, bohužel tě tam nenacpu, kámo, výborně, fan Bisakos, kámo, fan Bisakos by si řekl, že má velké fan Bisaky, výborně, dáme tady fana Bisakose, výborně, fan Bisakos, kámo, Sergio Ramos má 92 formu, kámo, tak to vidím poprvé tady tuto kartu, ale výborně, sedí tady jak prdel na hrnec, bráško, pojďme dál, blíž, pojďme dál, Mbabu, kámo, Babu, Guerrero, Tarab, ok, Tarab, vole, ty jsi měl 5-star skilly, předpokládám, že teď už 5-star skilly nemá, že, výborně. Rašica, kámo, že Rašica, vole, náš úžasný Rashford, kámo, výborně, Martial, vole, já vůbec nevím, že ti lidi mají takovéto formy, ty vole, výborně, Dembelečko nebo Zaha, kámo, vezmeme Dembelečka, syn to Dembelečka, jsem v životě nehrál, kámo, ok, Oršič, kámo, ten mě přijde, že mě padá furt, bráško, pojďme, Carlos Alberto, výborně, ok, Vinicius, bráško, Bape, ok, Kylian Bape, Kylian Bape, Kylian Bape, Ronaldo, kámo, server server rating, paráda, hoši, máme tuto úžasnou sestavu, jakmile začne hrát, kámo, tak Kylian Bape půjde do hry a pak uvidíme, jak to promícháme. Každopádně lajku si to dobrej, zdraví děkuju, zvenčí bratr, zdejte tady 40 lajku a napiš okolo, jak jsi špatný hoši, nezapomeň na to odběr se vrničkem, kamu jinak nebude nikdy kamarádi hoši a my co? My jdeme na to. Odklikáme tedy tyto úžasné tabulky, které jsou nám určitě hodně platné, ok, bračko. Borci se honili a Gigiho Diagostina zpívali. A tak se proti nám, kámo, náš úžasný Gigi Diagostino, George Best, kámo, Crespo, Essien, Alan, Mesoško, Carlos Alberto, Tomori, kámo, Loriska, Alexandro a Treneros, který je velmi špatný. Mně stačí tady dát Kyliana Bapého, kámo. Doufám, že to nebude nějaký přehypovaný Boris, který by nám ukázal, jak se dělá, kámo, hrátky s borcem. Co si myslíš, vole, že Essien bude tak ničit Luise Suareze, co si myslíš, vole, co tam za mne byl faul, vole, co si vymýšlí ten mamlás? Rozhodčí, vole, zaujatý, kámo, Plzeň za strana, milujem Plzeň, ty vole, přesně tak, kámo. Dembelečko, bráško, já mám v tebe největší naděje v Barceloně, kámo, tak je teď nesklan, kámo, Ousmane, Dembele, Ousmane, Dembele, Ousmane, Dembele, Ousmane, nazdar, kámo, ale bys do toho střílej, bráško, proč to dáváš tím Dolorisa, ale Dembele, výborně, kámo, já jsem říkal, že tě miluju, kámo, já tě uznávám, kámo, Rashford, výborně, náš Rašica, kámo, fejkový, výborně, milujem Rašicu, výborně, kámo, pojď, sekačky, dáš tady, výborně, dáš pod sebe, kámo, tam jsem vůbec nedával, ale ty si borec, že petice kvůli tobě, pěkně Deon, kámo, ten Deon, ten je neskutečný, podívej, bráško, podívej, máme Bapeho, kámo, Kylian Mbappé, nehrali jsme to dva týdny, kámo, Kylian Mbappé, kámo,
O ne, to je Balak, kámo, vole, to je George Balak, ty vole, náš Jirka Balak normálně. Co si myslíš, to byl Ramos naprosto bez faulu, co si myslíš, Mbappé kleká na zem, vole, jak kdyby klekánice na něho došla, vole. Klekánice chodí až večera, Ramos není klekánice, vole, ty vole, slyšel jsi někdy o klekánici Mbappé? Kdyby jsi vyrůstal v Napa jedlých, kámo, nebo v Česku, tak víš, co je za zrůdu ta naše klekánice. Okay, tento zápas začíná být velmi nudný, hoši, pokud tady nepůjde nějaké kombo snu, kámo, a tím kombem snu myslím, vole, že Mbappé přespintuje tohoto úžasného Brazilca, kámo! To je zápas, vole, toto je zápas, ty vole. 40. minuta, vole, a v tomto zápasu se staly víte jaké věci? Maximálně tak 4 odrazy pro toho borce za sebou, ty vole. Paráda, kámo, pěkný odraz. Vole, co to je za kokocký zápas, podívejte na to, ne, já nemám na to slov, proč tolik zápasů v této FIFA vypadá takto, okej, okay, nevadí, kámo. Hoši, pojďme to prostočit tady trošku, ne, ty vole, protože toto je... Toto nezažiješ ani, kámo, když jdeš na pouť, vole, tak si představ, že dojdeš na pouť, vole, a nenecháš se ani potočit na kolotoču. Kámo, to prostě není, to si nedokážu představit, já si nedokážu představit draft bez toho, aniž bych protočil soupeře normálně. Pojďme, Kiliáne, Kiliánku, pojď, kámo, za tvou úžasnou Francii, milujem Francii, kámo, bagety, kámo, z Lidlu koupíme za levno, výborně dáme pod sebe, kámo, Sonaldo, bráško, vole, tobě to trvá, jak se vystraní, vole, dáš posraný bolrol, vole, než zrychlíš, tak všichni zrychlí, rychlí než ty, výborně, kámo, pojď, Jordi Alba, kámo, ty jsi byl vždycky střelec, vole, no. Paráda. To si děláš srandu, ne? Jak to mohlo padnout z takové úhlu ten gól? Tak toto ne, ty vole, pojďme dopředu, vole, tak toto vůbec nebude hrát, podívej. Naš tady výborně, bráško, tam je úplně volný prostor, kámo, výborně, Martial, kámo, Martial, vole, boom. To nemůžou být góly, že? Protože to není na mojí straně s Kylianem Lotinem Bapem, že, vole? Neserde mě, vole, krásně jsi tam prošel, pojďme, vole, vážná hudba, boom. Pod sebe dáš, vole, vím všecko, vole. Mám tě přečteného, jak svoje smradlavé ponožky naložené ve utopencích, vole, v té nejvíc pofiderní hospodě, kterou znašel v nejvíc zapadlé vesnici na Moravě, vole. Tak přesně tak ti mám přečteného. Dembele, kámo, Dembelečko, pojď, bráško, piluj tu lajnu, brusto tam na té lajně, kámo. Dáme na Sonalda, Sonaldo, five star výfut, kámo, Sonaldo, boom, Sonaldo, kurňa, to jsou goly, říkal jsem, vážná hudba, furt pokračuje, kámo. Krásně. Martial, kámo, za Francii, pojďme, kámo, sprintujeme po té lajně, sprintujeme, dáme tak, dáme pod sebe, samozřejmě, že golman, my nejsme totiž Kylian Lotin Mbappé, aby jsme to střílili na blížší týč a dávali góly, že? Penalta, 89. minuta, ok. Sergio Ramos dává všechny penalty, víte co to znamená, kámo, Sergio Ramos dává všechny penalty a přesně do toho místa, kámo. Ne, nejdem pro balon, hoši, nejdem pro balon, dáme si co? Kalmičku jsem chtěl, ty grázle, nevadí. On zapíská teď konec, když já jsem tak daleko, no to si děláš, Petr. Hoši, tak tento dráv, ten se mě absolutně vůbec nelíbil, kámo, ten borec měl hovno. Já jsem měl vyhrát, jako vždycky, že jo, hoši, like, zdi, odejde, videj, zradit, děkuju, zvenče, bratr, vždy, slyším se nějakého dalšího videjka, dílečku, však to znáte, za chvilku vyjde demo, v demo to potočíme, pofáráme, hoši, však to znáte. Čau, kyňalky, všechny vás mám rád a těším se na nějaké další videjko, hoši, ahoj, čau, kyňalky, hoši, ahoj, čau, ahoj.